Tak, v předchozím videu jsem vám ukazoval lepení 8 mm filmů pomocí klasické metody, to znamená na mokro, lepidlem filmovým, s pomocí lepičky Melpta. Teď tady mám na ukázku další lepičku, ale s jinou metodou, pomocí lepicí pásky. Tato lepička je od Hamy, Hamo Fototechnik. Otevřeme krabici, vytáhneme to ven. Tak, přesný název je Hama Cinepress S8 Automat. Dělali se jak na Super 8, tak na Normal 8. Byly úplně stejné, jediné čím se liší je jiná rozteč tady těchto perforačních držáků na film. Takže, když si takhle otevřeme, tady máme zásobničky pro slepky, tady je aplikátor slepky, tady se to takhle natáhneme do výchozí polohy, tady je žiletka, břit, který při založení filmu nám ty filmy, oba dva konce, zakrátí hezky k sobě, aby k sobě pasovali na tupo. Následně aplikátor tam dá slepku a váleček to zaválečkuje z druhé strany. Takže, vezmeme si slepku, jednu si tady odškubnu. Není to žádná láce v aktuální době, ale pořád se koupit dají, není to problém. Takže slepku dáváme v této pozici do aplikátoru nahoru. Je to jako živý. Jo, no v podstatě, kdyby se to takhle začal roztahovat, tak tady vlastně jakoby už odkrývám tu slepku z části s lepidlem. Takže dám to sem. Přivřením víka si v podstatě jakoby přes tyhle ty otvory zatlačím slepku do aplikátoru tam, kde má být. Tím jsem si samozřejmě posunul i řezátor, ale to nevadí. Takže dáme tam film, hezky takhle. Jeden, zatlačit. Druhý, hezky zastrčit pod ten držák, aby nám to sedělo do těch kuličků perforaci, zkusím to přiblížit. Tak. Takže teď to stisknu a tady to v podstatě ta žiletka uřízne a zakrátí to úplně na tupo k sobě. Tak, tady je vidět, jak je to uříznutý a jak je to na tupo k sobě. Tak, tady mám nachystanou slepku, takhle když to začnu zvedat, tak ty dva kolíčky z toho stáhnou ty krycí voskované papírky a na aplikátoru mi zůstane jenom ta samotná slepka. Takhle ji přiklopím, zatlačím, pustím trochu a váleček přitlačí slepku z druhé strany. Tak. Takhle to vypadá. Slepený pomocí slepky. Drží to perfektně.